Teďka přečti zadání, co máš dělat. Takže k svému souřadnímu dopisu násobí významným nadřazeném napřed mído, šampon, hřeben, ruší, kartáček, hygienické potřeby. Takže čaj, mléko, džus, minerálka, káva a limonáda budou voda. To ne, voda ne. Tak zdroj. Ne. Jak se tomu říká? Na... Poje. Nápoje se tomu říká. Já si nemohla vzpomenout, jak se tomu říká, viď? Nebo si mohl říct napsat pití, že jo, třeba. Je. Takže housle, buben, klarinet, fleta, klavír, to jsou nástroje. Ale jaký? Melodické. Ale. To ne, tam máš i ty, jaký to jsou? Hudební. No. Bože. Počkej, tam se asi budu psát. Tak mi ještě řekni ty ostatní, pak to dopíšeš, ano? Aha, auto, vlak, motocykl, autobus, to jsou dopravní prostředky. Ano, dál. Zdeněk, Viktor, Jan, Josef, Marek. To jsou jména. Ale jaký jména? Jakoby prostě, je tam nějaká holka? Podívej se na ně ještě jednou. Jsou to... Kluci. Ano, mužská jména. Kluci jména. Švihadlo, míč, činka, hokejka, to jsou sportovní potřeby. Ano, výborně, tak teďka to všechno napiš, ano? Děkuju.